kreslila jste už jako dítě? Já jsem kreslila ráda od jak živa. Jako malý dítě jsem kreslila ráda a taky právě když jsme jeli do Terezína, tak jsem si do těch zavazadel, do těch povolených 50 kil, vzala sebou nějaký blok, krabičku pastelek, krabičku vodových barev, to byl takový můj první základní materiál na kreslení a on mi v podstatě vydržel celý ty 3 roky. A že si pamatuju, že jsem měla pokojíčky na pany a těm panenkám jsem říkala, to nejsou Židi, a měli takový malinký stromeček a těm malinkým panenkám jsem dělala stromek, ale já jsem svůj stromek neměla. Jsme to prožívali, protože právě s touhle Evou Hryskovou jsme se v té době hodně přátelili a tak jsme třeba měli panenky a ty panenky jsme připravovali do transportu. My jsme si spolu šili pro ty prošívané deky a takový to teplý oblečení různý, co jsme se připravovali na ten transport. A my jsme tohleto všechno připravovali těm malým panám a měli na sobě a i jsme jim přidělali na všechno to oblečení transportní čísla. A já jsem si tyhle ty 2 panenky, no mě bylo 12, já jsem si, a Evě bylo ještě míň, a já jsem si ty, protože jsem věděla, že velkou panu, to mě už doma vysvětlili, že ty velký pany si sebou nemůžu do toho Terezína vzít, že by se to do toho zavazadla nevešlo, tak tam se mi vešly jen ty barvičky, ale aspoň ty 2 takový ty malý panenky s tím baťohem a s tím transportním číslem jsem si vezla do Terezína. No podmínky v Terezíně, v tom Veletržním paláce. Tam to začalo, že jo? Tam to byl šok samozřejmě a bylo to, my jsme odcházeli z tohohle bytu, kde jsem naposled spala ve své posteli a pak jsme, byl prosinec a tehdy byla dost velká zima, byl sníh a bylo všechno zamrzlý. My jsme se navlíkli, že jo? Jednak jsme měli jen těch 50 kilo, co jsme si směli vzít.